Vy jste někdy v dubnu zmiňovala finanční problémy ohledně vašeho podnikání. Jak je na tom ta situace nyní? No tak jako to mají všichni podnikatelé v České republice. Nic moc, teda popravdě řečeno. A já nejsem žádná obrovská firma, ale naštěstí se nám podařilo založit zapsaný spolek, tak snad to bude teďka trošičku lepší.